pánové, my vám přijeme krásné prožití vánočních svátků. Prožijte je v klidu a míru. Do toho nového roku vám přijeme hodně štěstí, hodně zdraví. Vykročte to správnou nohou, což je ta pravá. Věřte tomu, že ten příští rok bude lepší než tento. A hlavně dámy vám přijeme pevné nervy. A vám, pánové, divoké kočky přejí věčnou sílu v ohonu bez viagrového pohonu. Dámy a pánové, šťastné a veselé a šťastný nový rok vám přejeme my, divoké kočky, a samozřejmě taky v kabaret Fiesta. Takže ještě jednou, šťastné a veselé!